Zamíří. Úkoly prvních pěti roků my chceme splnit za čtyři. Voláme všechny hutě, doly, voláme všechny závody, voláme zemědělce v poli, lokomotivy, traktory. Zrychlete tempo, pojďte s námi, ať rozkvete nám rodná zem. Socialismu plnit plány, to slibujem, to dokážem. Křísneli Jiskra dělníků a bota, nevzplane oheň zatím ne. Pošklebující se kapitalisté přečkají do zítřejšího dne.